Alan Wake je sice na jednu stranu stále slavný a uznávaný spisovatel, na druhou se ocitá na pokraji tvůrčí krize a takzvaného vyhasnutí. Se svojí ženou Alice proto odjíždí z městského prostředí do venkovského a krátce po příjezdu se začnou Alanovi noční můry tak trochu projevovat i nejen ve snech a za podivné situace je jeho žena unesena. Vzniká zhruba jednotýdenní okno, jehož objasnění bude hlavní náplní slibně se rozjíždějícího příběhu. Ten je mimochodem výtečně rozporcován do jakoby seriálových epizod, přičemž na začátku každé je rekapitulace předchozích událostí. Co ale působí jako pěst na oko ve srovnání s parádní grafikou, jsou příběhové cutscény. Nejde ani o jejich obsah, ten je ještě vcelku stravitelný, jde o jejich nevalnou kvalitu a řekl bych i rozlišení. Prim zde hraje tma a světlo, ve dne se dozvídáte pozadí příběhu a k boji tak dochází jen v převažujících nočních lokalitách. Likvidace nočních můr zahalených v jakémsi černém obalu probíhá takzvanou trojkombinací herních technik. Osvítit protivníka světlem, čímž ho zbavíte ochranného hávu, načež ho pak můžete zlikvidovat, a to povětšinou jen střelnou zbraní. A pokud to je nutné, dá se využít i úhybný manévr, jež doprovází efektní bullet time. Ze začátku zajímavé, ale po čase to upadá do stereotypu. Hra se tak jeví jako střílečka z třetí osoby, ale zaměřovací kříž zde nehledejte. Střelba je lehce zautomatizovaná a kulky tak dopadají okolo světelného kuželu od baterky. V tomto světle je poměr nepřátel a docházejících nábojů s nutností doplňovat taktéž docházející baterie velmi dobře namíchaný a vyplácí se šetřit a hledat v uvozovkách tajné skrýše. Postup hrou je lineární a dalo by se říct, že vás neustále vede za ručičku a říká vám, co máte dělat, ať už jde o efektní zobrazování cesty či žlutého indikátoru v levém horním rohu. Tam se mimochodem nachází i ukazatel zdraví, které se doplňuje automaticky a nebo u světelných zdrojů. Indikátor vyčerpání zde bohužel chybí. Ve hře je také věnován poměrně velký prostor sběratelské činnosti, u které nejvíc osloví doposud neznámé a povalující se útržky z Alanova rukopisu, dovysvětlující aktuální dění. V počítačové konverzi je tak hlavním tahákem především grafika. Na 2 roky starou hru vypadá velice dobře a může se bez problémů srovnávat s aktuálními hrami. Na to, že se jedná o konzolový port, navíc disponuje i slušným dílčím nastavením. The staircase was broken. I had to make my way up some other way.